Takže čau ty lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska to je opět Minecraft, oh yeah, Minecraft a jdem se hned na to vrát. Takže jo lidi, jsem zpátky. Já jsem kvůli dal bronz, ten se dělá z tohohle, když to najdete ve vodě, tak si to vytěžte a dělá se z toho teda bronz, takže... Aspoň budete mít bronz, já už mám jako dva staky, už mám 22, takže tak jenom. Tady jsem si udělal trošku menší skládek. Trošku menší sklad, protože náhodou jsem tam skladovat nemoc. A my tak jsme těžili trošku, já jsem těžil teda takhle, já. Našel jsem lapis, další redstone, tak jsem našel další železa, tak. Takže a tady jsem trošku vykraftil za kamerou trošku to. Tady mám nakrásko. Tady jsem si udělal bambusovou tu farmu. A tady, pokud se někdo na mě připojí, tak já mu řeknu, že tady může skáknout, protože já tady mám zahradu. Já tady prostě mám zahradu takhle. Protože... Já skoro v tomhle okolí nenacházím jakoby zvířata, jako skoro je nemůžu zabíjet, protože je skoro nenacházím. Tady jsem si dělal trošku takhle zahradu a tohle jsem vám chtěl ukázat, co jsem dělal za kamerou. Já jsem dělal tu bambusovou, teda tu no, zahradu, no, jsem trošku pak udělal. Ach jo, no, lidi, no. Takže, a pokud se video s Deadmanem, můžete se kouknout na jeho kanál, jmenuje se Deadman Potulka, takže takhle no. No tak teďka nacházím ovce, protože když jsem hrál za kamerou, tak jsem nějak nenacházel a nacházel jsem krávy strašně moc. Takže, tak ano. A v tomhle díle, tak... Možná, já nevím, ale... Teď se to mě děje něco udělat. Když jsme něco udělali, takže... Trošku natížíme dítko, nebo tam moc nevím. Pak ještě nějaký světlý. Jo, takže teda, co chci to říct, tamhle do kejvky chodíme. To prčec. Tamhle do kejvky chodíme. A jinak jsem se přestěhoval, protože tam ten barák byl strašně malinký. Takže jsem se přestěhoval tam to, ten jsem postavil taky za kamerou. Takže no. A dáme drývka, drývo, tohle se jenom dáme vypíct. Já teď jsme... Další bronz. Tady mám dva tak a asi... 32. Dva staky. Takže jeden stak železa, pak ještě 20, pak 36 lapisů, 35 redstoneů, a dva staky bronzu a 32 bronzu, no, takže, no. Jako, fakt vidíte, že jsem nacházel furt jenom ty krávy, takže jsem si radši udělal tu farmu. To by bylo krutně hrozný. Čtyři minuty nahráváme, to je super. A ven. Tak já bych šel asi bere nič mají nic, já nevím. Jo.
spíme. Teď si přendáme. Vypadá líp. Takže takhle. Tady jsem si dělal cedulky, protože pak se rozezná dům, kobly a tak. A dřevo, no. Co tam mohli vidět. Takže pokud se někdo na mě připojí, pokud to někdo sleduje a chce se potom na mě někdo připojit. Tamhle vidíte tu studnu? Já mám, když tak bez dovolení si to tam můžete vzít. Ale, do prdele. Ale, no. Prostě já, kdyby si chtěl se mnou hrát Deadman, tak ten si to může vzít bez dovolení, ten, já vám to jenom řeknu. A, tyvo. Takže, já se pak můžu vykrastit. Věc máme úplně dost, takže to superový. Bronzu jako taky dost. Já jsem si mohl udělat cihlový barák, ale na tom se ještě rozmýšlím. Protože mě se líbí možná ten ze dřeva, takže tyhle železní nástroje jsem si vycraftil. Dole jsem byl těžit, tam jsem to trošku vytěžil. Hodil jsem to celý ze dřeva. Koblu se mi to nelíbilo, takže takhle ne. Já si to můžu dovolit. No, opatřím, protože máme jako dost železa. A to jsme našli ve Survivoru, to jsme mi nečítli. Je to ten tak taky ne, takže to taky dovolit normálně. Takže to ne. To můžete vidět v příštích videích, že jsme tam našli. Takže myslím, že to bylo to video, jak jsem byl s Deadmanem. Takže tam jen. To prčit. Co ono? A to ještě bude trošku srovná. Já bych to nechal srovná. No ne, tady bych to trošku nechal. Jezdili a tak. Takže to není problém. Přístav bych udělal fakt se třetím díle, protože to možná nechtěhnem. Tenhle díle. Ten přístav teda uděláme v příštím díle. No pak bych tady dělal rozhlednu, jakože až... Já mám luky, takže bych našel víc ty šípy. Tam bychom mohli něco jako snipy. Že by mi dělali. Možná až v dalším příštím díle. Doprčí. Takže takhle. Jo lidi, jak se mi nakonáte? Dobře. No já taky docela. Pohoda, klídek, já jsem předtím přišel ze školy, takže takhle ne. Pohoda, klídek, byla tady sociálka, takže... co to dává? Jo, hlína si dává dolů.
Nevím. Ty jsi to akorát dole označil jinak. To jsem si vykreslil tohle. To je jaké na těch čestkách. Tady mám nástroje, když tak, kdyby nám došlo železo. Tady mám bordel, že dává prostě bordel. Tam bych mohl taky něco napsat, tam zkusíme napsat bordel. Já jsem pro cedulku. Tak. Takže... Takže takhle. To by mohla pro tento díl asi stačit, no. Lidi, protože... Tak nevím, co bychom ještě teďka mohli dělat. Jo, takže lidi, pokud se vám video líbilo, asi zanechte těch, já nevím. Asi... 400 lajků a bude tady další díl s tím, jak budeme dělat ten stav a pak ještě tu věž. Takže asi u dalšího videa. Čus, čus, čus.